Nazdárek lidičky, mé jméno je Revy a já vás vítám u dalšího Let's Play z Rimworldu. Tak, v minulém díle na konci se mi podařilo vypnout natáčení přesně před tím okamžikem, než se stala jedna velmi důležitá věc, a to je ta, že tady máme první masivní útok velké techniky. A myslím, že tohle bude asi trošičku problém, protože jak vidíte, tihleti nájezdníci nejsou úplně neandertálci s kopiími a jedinými blbostmi, oni mají brokovnice, snajprovky a dokonce, jak můžete vidět, mají tady mortary, což je velký problém, protože my nemáme železo a budeme potřebovat obranu, budeme potřebovat mortary, aby jsme je mohli rozstřílet. Každopádně, no, tohleto, to bude krása, tohleto, no, tak uvidíme, jak se s tím popereme. Doufám, že se nám to nějak podaří ustát a že vyhrajeme, protože jestli ne, tak je z naší kolonií určitě konec. Tak, jak jinak můžete vidět, už se nám to tady krásně hezky naházelo všechno na ty naše skladní plochy. Jinak potřebujeme teda udělat mortary. Někde musíme udělat. Tady bych je třeba udělal, nebo tady. Tady uděláme třeba dva. Takže počkej, dáme sem security a mortar. Jasně, tohle nás zajímá. Explosives. Já bych dal tohleto asi, tady je lepší. Asi normálního mortara sem hodíme, ne? Dal bych sem normální dva mortary a doufal, že někdo rychle postaví, protože budeme třeba 500 železa dohromady a my teda jako nemáme žádný teď mimo to. Je tady jedno naleziště, ale oni, my než ho vytěžíme, tak no tak to je problém tohle. Tohle to dáme pryč. Tady to je z kolika procent? Tady to už je skoro hotový, pane bože. My nemáme žádný suroviny a my je fakt hodně potřebujeme teď. Tady je železo, to bychom mohli využít. Co kdyby jsme rychle poslali na to, aby jsme vytěžili tohle železo? Máme tady nějaké lidi? Co tohleto? No, necháme to zatím bejt. Vypadá to, že kam jdou oni? Jo. Urychlíme hru. Jinak, co máš ty na sobě? Nemáš nic? Vem si neprůstřelnou vestu, budeš ji potřebovat. A ještě si vem pistoli. Tak, nějak se nám to seká trošku ty. Trošičku to pozoruju. Dobře, co máš ty, Royce? Royce má nějakou tu research rifle. Ty máš co? Ty si vem taky pistoli. Ale pistole to je prostě nic, to je úplně na nic vybavení tohleto. My jsme úplně hrozně nedostačující. Nemáme vůbec žádný vybavení. Tak, dobře, hele, už se nám to tady kope, super. Tak aspoň budeme mít nějaký suroviny. Já myslím, že se nám to tam nosí, ale tohle to zruším. To budu muset zrušit, protože však potřebujeme všechno, aby šlo prostě do výroby těch mortarů. Takže tohle pak asi dostavíme potom. Máme tady ještě něco, co se má dostavovat? A myslím, že ne. Tohle to, no, dobře, tady to necháme, dobře, necháme to tak. Uvidíme, kam to odnesou. Nosí to kam? Nosí to na mortary nebo někam jinam? Proč nám to tady hoří? Uhažte to rychle. Bože, co se to tady děje? Ruj schytla. No, co to je? Počkejte, vůbec, jak se to stalo? Tady se nic nestalo, jakože... To byl blesk? Počkat, oni už po nás jako střílej. To si dělají srandu, no jo, oni po nás střílej. Tak to musíme hodně rychle nějak zakročit tady teda. Kdo tady umí dobře střílet? Shooting 3. Počkej, tady byl někdo, kdo uměl fakt dobře střílet. Royce, to asi Royce nebyla. Alice? Alice uměla dobře střílet. Alice, vem si tady pistoli. Vem si vestu, počkej, vem si vestu. Sakra. To je problém. Alice, vem si vestu. A pojď tady na ně. Pojď na ně. Tak. Co se tady stalo teď? Zasáhli náš stůl, sakra, ty bláho. Tohle je hodně blbá situace. Já mám takový dojem, že pár z našich kolonistů určitě umře. Tak, pojďme na ně teď. Pojďme na ně. Urychlíme čas. Jo, tyjo, viděl jsem právě teď tu kulku, vy jste ji určitě viděli taky. Tak pojď sem, nebo sem, počkej, sem, pojď sem se pojď schovat. Já nevím, jaký máš dostřel. Takže ty můžeš střílet, jo, super. Můžeme je odsud dostřelovat. A já myslím, že na nás míří. To není moc dobrý. Pal. Netrefil se. Tak uvidíme ještě další. Možná by to chtělo nějaký jiný den ještě na podporu tohodle. Co třeba Royce z LMG. No ale tu zase jako potřebujeme. Ty máš jenom pistoli? A neumíš střídat? Proč máš teda
Proč máš? Ty máš vestu, aha, to nás nezajímá. Tak, co ty? Šutin, Ruiz, upusti to. Jak ji můžu upustit? Jak ji můžu říct, aby ji upustila? Drop, takhle. Tak, vezmi si pistoli. A půjdeš se rychle, vezmi si vestu ještě. Dobře. A draw, nebo jak se tomu říká. Prostě ho zapřáhneme. Kul, tady letí ta kulka dokonce, je to vidět. Ty jo. Kam letí? Když střílí na něj, určitě na něj střílí. Alice. Fire attack na Trevise. Co má Trevis? Richard rifle. Tak uvidíme. To jestli ho zasáhnul, tak je mrtvý, určitě. Teď už někoho zabil, super. Někoho zabil, tak teď tady toho. Musíme zabít tohodle. Oni na nás míří oba dva. Tak a tady ty máš jaký dostřel ty. Budeš moc odsud střílet. Trefa, super. Ty už můžeš střílet, sakra, oni mají snajperky. Ona nemůže střílet, můžeme jí schovat. To prčic, to se vůbec nepovedlo. Liz to teď bude muset zachránit. No tohle je hodně blbý. Oni nám jednoho vlastně už dohnali k tomu, že se nemůže hejbat teď. Hele, už máme dva mrtví, super. Co teď? Teď tohle. Díváme se na kolony. Vypadá to, že zatím nemáme velký škody. Jenom stůl to odnes, stůl teď už nemáme, sakra. Potřebujeme fakt někoho s velkýma pistolema. Co ty mortary? Furt nejsou? Kam to nosej? Co máš ty? Ty nemáš zbraň? Co ty? Ty máš... Ty seš dobře obrněný, tebe si musíme rychle vzít. Ty se nám hodíš, tebe teď potřebujeme. Tak rychle, pojď sem. No a ona nám za chvilku umře. Ruiz a Alguar, no jasně, to má mental break skoro. Tak. Pojď sem. Musíme trošičku taktizovat teď. A vypadá to, že jeden mortar už... Jo, počkej, on ještě žije. Střílet! Sakra, počkat, jo, vybouchne to. Vypadá to, že jsme jim zničili mortary, jo. Tak teď střílejte po tady těch. No, vypadá to, že teď to vypadá už celkem dobře. To prčic, umřel nám jeden. Tak teď už to zase nevypadá dobře pro nás. Sakra. Alice, jak je na tom? Střílí? Jo. Kolik máš ty života? Tak tohle to je blbý. Ona ztrácí krev, takže bychom ji měli rychle zachránit. Můžeme pro ní někoho poslat? Kolik máme lidí? Ty jo, už jenom šest co jsou bojeschopný. Co Viktor? To je nějaký návštěvník. Plakáty neumíš střílet, že jo? Tak ty seš tam úplně k ničemu, Luis. Ty umíš střílet, ale tobě je nějak blbě zase, nebo co? No jasně, protože po nás střílet tak má pesimismus. Tak, ty jo, já nevím, jako vzít si pistoli od tady toho je to asi jediná možnost. Equip Richard rifle. Kolik máš střílení? 3, no to nám vůbec nepomůže, a dobře. Aspoň něco. Tak, teď musíme zničit tyhle ostatní. No, tak tohle je blbý. Myslím, že máme zásah. Fire attack. Oni po nás nestřílí, což je super, ale ten mortar, ten musíme zničit hodně rychle. Tak, teď zařvalo prase, no to je nejlepší, asi vážně. Super. Máme tady ještě někoho jiného, kdo má takovouhle zbraň? Já myslím, že asi ne, ale můžeme se podívat. Tak, máme tady někoho tady, ne? Tady je Caj. Co má Caj? On jí má, pane bože, a on má docela dobrý střílení. Toho potřebujeme. Máš vestu, nemáš. To je jedno. Teď prostě potřebujeme všechny lidi. Pojď se sem schovat za Alice a budeš střílet s plusní. Budeme mít aspoň dvakrát větší šanci. Tak a ty si... Můžeš jí rescuenout? Myslíte, že to zvládne? Co Eli? Do prčic, to jsem posral. To jsem, ty blaho, já jsem dokonce zprostý, tohle je hrozný. Hrozný díl, pane bože, neposlouchejte mě. Tak schovej se a střílej. Páni, tak tohle je hodně velký problém. Útok. Oni na nás útočej. Vypadá to, že na nás útočej. Co máš, brokovnici, granáty, pistoli. Ty máš sniperovku a ty musíš rychle utíct. Sakra. Rychle se musíme skrýt.
No počkat, můžeme se schovat sem možná. Kolik jich tady? Tyjo, tady jich je hrozně moc. Musíme trošičku utíct. Kam jdeš? Jo, sem jdeš. Super, Elis, kam jdeš ty? Tady stojíš a já myslím, že tě trošičku asi posuneme. Dochod, že nedostaneš ránu do hlavy. Koza. Tak Gizmo to asi nedá teď. Gizmo zastřelí. Sakra. Dobře, musíme zpátky, rychle. Musíme nějak taktizovat. Oni nám unášej, Ruiz. A Gizma! Oni utíkají. Utíkají. A ukradli nám dva kolonisty. Rychle jeho zastřel tohle. Ať nám neukradnou všechny. No to si děláte srandu. Oni jako fakt utíkají s kolonistama našima. No to je dobře, že nám nevzali tyjo Ruiz třeba. No a jsme v prčicích. Tak máme tady aspoň něco, máme tady mrtvolu, no to je na nic. Elis, která trošičku zachránila. Co tedy ten? Tyjo, ty bys se nám hodil, tak aspoň někoho, že bychom z toho získali. Tyjo, ale fakt hrůza tohleto. Máme nějaký zbraně tady, jednu sniper rifle, dokonce i nějaký raketomec či co. A Sai, ten jsem teprve došel. Tak tři capture, jo, tyjo, chytni. Chytni ho a tyhle ty ostatní svlíkneme, vezmeme si z nich aspoň věci. Vypadá to, že mají nějaký oblečení, to je aspoň jediná dobrá věc. Tyjo, ale vůbec to nedopadlo dobře tady to. Ta bitva je úplně k ničemu. Eddie se musí najíst a jídlo. Máme železo už konečně? Nemáme. Tyjo, hrůza. Tak, ne, teď musíme udělat co? Teď musíme postavit stůl znova. Potřebujeme dřevěný, tak ono je asi jedno, jaký bude. Ale uděláme dřevěný. Dřevěný stůl, sem hop. Tak, co ty mortary? Furt nejsou, pane bože. A vůbec se ani nezačali stavět. Tady vůbec nikdo nechápe, jak to má fungovat. Hrůza. Tak, jak jsme na tom tady? Vezmeme asi všechno tady to železo. Pobereme, co můžeme. Musíme jim dát taky úkol, aby jsme je svlíkli. Protože, a asi jim tady udělám dokonce hroby, protože je nechci tahat úplně někam do prčic. Tak, co Eddie, ty to tady vaříš, jasně. Tady nikoho nemáme, kolik máme lidí teď? A jsme zase na 500, no to je super. Jak na tom seš ty? 56? No, to bychom mohli rychle zvládnout nějak. Dobře, tebe už nějak odklikneme, aby si se mohl normálně volně pohybovat. Ale pošlu tě, aby si... Tolik? To je nějaký divný. Tak, dobře. Pošleme ho sem, ať je všechny svlíkne a z nich získáme věci. Tady je dokonce jídlo. Hodně jídla tady máme, super, tak aspoň něco z toho bude, tyjo. Že neumřeme hlady. Ale dobrá věc je ta, že jsme přežili. To je super. Tebe taky. Kdo ty? Cáj, jasně, dobře. Běž se rychle najíst. Jdeme zpátky domů. Musíme jim tady postavit hroby. Kolik tady potřebujeme? Kolik jsme jich zabili vůbec? Zabili jsme asi tak 3 nebo 4. Nic moc teda, tak, dobře, tady to můžeme to dekonstruktnout. Můžeme to zabrat. Můžeme to klejnout. Super, my to můžeme zabrat. A můžeme dát dekonstrukt. Nádhera. Tak aspoň suroviny z toho získáme. Když už nic jiného. Tak, tohle vezmeme a tohle všechno potřebujeme domů donést. Prase ne, tohle ano, tady někde byla ještě zbraň, to je tady, ta už se taky donese domů za chvilku. Stříbro, beru domů, nebo jo, stříbro. A tady z toho, co ta mrtvola? Co ta mrtvola tady? To je jedno, nechám to být. To nás nezajímá, to nás taky nezajímá, mental break, OK, a tady to, jo. Tohle se musí dostavit brzo. Tak, stůj, taky work in progress. No, ty vláho, tak tohle to byl teda asi nejhorší útok, co jsme tady na tu kolonii měli. A já jsem si říkal, přesně asi před dvouma dílama jsem si říkal, že bych to měl rychle postavit, ty mortary. Ale pak jsem si uvědomil vlastně, že nás třeba útočit nebudu a jak je vidět, tak jsem se spletl, takže nemáš je super. Co to dělá Elis? Elis jde pro železo. Jo, hele, Eddie dělá co? Eddie nevím, co dělá, každopádně Eddie, vem si tady zbraň. Vem si tuhle zbraň. A vem si vestu. Tak. A potřebujeme tady postavit hroby. Uděláme tady pár hrobů. 4, 5. A do nich je uklidíme. Aby jsme nemuseli s každou mrtvolou chodit přes půlku mapy. Myslím, že to bude daleko lepší. Tak. Co teď? Jak se vede kolony? Máme tady něco, co bychom měli vyřešit. Ten stůl. Proč tady ten s tím stolem nikdo nic nedělá? Co, Eddie, můžeš s tím něco udělat? Můžeš s tím něco udělat, tak s tím trošku pracuj. Aha, ty můžeš asi pracovat leda takhle.
Dobře, Rovis Moment, jasně, dobře, tohle už je kvalita, klasika. Tak, a co ty? Furt se nám nechceš poddat, tak to mě trošku netěší, ale dobře. Dobře, jak seš na tom ty? Jo, musíme rychle odstranit ty mrtvoly, protože jinak to začne být zase blázinec. Tak, super. Už se nám tady dokonce nosí zpátky domů věci. Jo, super, tak. To prase tady asi necháme jen tak schnít. Tohle je OK. Kolik nám padne z tohohle? Kolik to stojí na výrobu tady to? Security? 3. Takže by nám z toho reálně mohl padnout jeden metal. Zhruba. Doufejme v to. Tu lepší variantu. Tak, ten Power Armor, ten musíme rychle uklidit, protože ten je hodně drahej. Ten armor stojí asi 1000 stříbrných, nebo 1000 peněz, nebo jak bych to měl říkat. Jsou to silvery, ale normálně to označují jako dolary, tak já nevím teda, jak to asi bude, ale uvidíme. Tak, šely. Ty šely se pak dají použít do těch mortarů, teda co aspoň vím. Aha, co to tady máme? Dýr. Jo, tak ty, co tady uděláš? Aha, uvidíme, jak se s tím poradí naši tarety. Kde seš? Přibližuješ se, tarety se nabíjí, pálí a zabili nám dýr, tedy laň, nebo co to je? Jelena? Možná. A dva jsme dokonce dostali, super. Aruis got sick, make sure the proper treatment. Aha, máme proper treatment? Máme nebo ne? Kde je Ruiz? Tady. Běž se rychle léčit. A máme tady nějaký ten proper treatment? Hurt, Kinley, Weaver. Nemáme! Sakry, zrovna když bychom to potřebovali. Teď by se nám hodili mrazící boxy dokonce. A my nemáme žádný železo, pane bože. To je úplně hrozná situace tohleto. Nemáme energii, nemáme nic prostě, nemáme vůbec nic a je to problém, pánové a dámy. Tak já myslím, že to asi budeme muset napojit tady. Ať se trošičku pohneme. A pomaličku, ale polehoučku začneme znova dostavovat to, co potřebujeme. Takže tady bude zeď. Tady budou stoly speciální všude. A dáme tam, co je tady to? Jaká je to? Pavletta, jasně. Takže tady je ta levnější varianta. Tak, to bude všude tady. Plus tady. A tady bude concrete. Tak. Mental break, Ruiz, co? Ne? Rychleji někdo běžte vyléčit. Máme někoho na léčení? Doktoring, Eddie. Někdo víc na léčení potřebujeme. Tak, a Ruiz. Ruiz nám tady sází to, jestli nám onemocní nebo umře, tak to bude problém, velký. Cargo cluster. Peníze. Jsou úplně někde v prčicích, takže asi ne. Tak, snad se nám to rychle všechno pozbírá. Protože máme tady nastaveno, že tady máme sbírat vybavení. Tady asi je. A co zbraně? Zbraně taky. Zbraně potřebujeme sem taky naházet. Co nejrychlejš. Nevypadá to moc dobře s náma teda. Combat Supplier, může se tam někdo podívat? Máme tady vůbec někoho? Lara. Combat Supplier, podíváme se, co nám nabízí. My nic nemáme, ale tak snad. Máš M4, M24, EMP granáty? Aha. A my máme dva vězně, no. A nemáš náhodou? Nemáš, nemáš, sakra. Potřebujeme rychle jednu určitou část těla, aby jsme mohli transplantovat tuto část těla Ruiz do těla, aby byla zase zdravá, nebo nám zemře. A to bude problém. A já myslím, že se to docela může i stát, protože jak vidíte, tak to vypadá docela nic moc. A jejda. Tak počkej, my Ruiz ale potřebujeme. Eddie. Arrest Ruiz. Tohle už se nám jednou stalo, pane bože, musíme to dělat znova. Už po druhý nám chtěla utíct z kolonie a my jsme ji po druhý chytili. A teď ji znova tady budeme lákat na naše pláně. Tak, 42. Dobře, get medicine. Budeš v posteli takhle, budeš se léčit. No, pěkný teda, vypadá to pěkně. 28 tady těch lékárniček ještě máme, tak to by nám mohlo vydržet. Alice, kde je Alice? Kde je Alice? Alice, kde je Alice? Tady je. Kam jde? Kam běžíš, Alice? Nemáme jídlo nebo co? Ona se jde najíst? Asi jo. Asi je to pro ní lepší jídlo, teda jako, nebo já nevím. Luis má mental break, aha. Takže zase na Ruši se podíváme. Jak to tady vypadá, ona... Aha. Takže teď se stane problém, protože nám utíkají tady vězni.
To není vůbec dobrý teda. Někdo z nich bohužel za chvilku skape. Sakra, potřebujeme lepší dveře, tady ty už nám moc nevyhovujou. Teď my si sebou bojujou, to je teda taky docela pěkný. A co jdeš dělat ty? Aha, pěkný. Pěkný. Jo, super, takže boxujte mezi sebou všichni, to bude nejlepší. A super, tak. Elis, co ty? A ten Svengiar, ten jako co? Ten už ten tak jakože je nějak v pohodě, nebo já nevím. Milý atak. Kolik máš životů? No ty za chvilku skapeš, protože Alice je docela obrněná a ty nemáš skoro životy ani, takže nevím. No. No super, to se nám povedlo, vážně. Capture. Tak a znova. Odblokuju si tě. A co ty? Co ty tady? Jak to, že ty se tady jen tak povaluješ a jsi v pohodě, nebo jako co se tady děje s tebou? Vrať se zpátky do pokoje, prosím. Tak, my potřebujeme zase dveře tady dodělat. Bohužel. Tak máme tady vůbec někoho, kdo staví? Mně se zdá, že se tady nic neděje, tyjo. Máme jenom 4 lidi, pane bože, takovou mě umírá normálně. Caj? Adams? Sakra. Co se stalo tentokrát? Eddie? Rescue. Ty už jsi s náma? Adams je u nás? Aha. To je dobrý. To je super, hele, tak Adam se máme aspoň na své straně, vypadá to tak. Nebo já nevím, co se mu stalo. Každopádně se k nám přidal. Jo, hele, přidal se k nám, 13% šance. A hned se mu něco stalo. Tak, Svenigard už spiká ve své postele, to je fajn. Aspoň na nás neutočí. Cy má mental break. Ruiz má mental break a je zase v prčicích. Pane bože, rychleji zase chyť. A Cy a Alice jsou tady, pane, ne, my nemáme vůbec nic, nemůžeme vůbec nic dělat, pane bože, to je úplně propadák tady to teď. Vypadá to, že tady ten díl bude opravdu hodně, hodně špatný. Nevypadá to, že bychom to přežili. Ruiz, jasně, to je, ty zase hrabé. Proč jsou tady 4 lékárničky, my tolik plítváme nebo co? Ty jo. To je pěkný. Nemáme jídlo, pro jídlo si chodíme někam do prčic, až někam sem. Což taky není moc dobrý. Tak, no snad se nám to nějak vylepší tady, tyjo, protože jinak to bude fakt problém. No oni chodí sem na druhou stranu mapy, to je vážně nejlepší. Protože tady je asi jediný jídlo, nebo já nevím. Můžeme ti dát za úkol? Ne, nemůžeme, to je jedno. Tak, teď hlavně musíme dostat další lidi na naši stranu. A můžeš postavit dveře? Work on the... jasně, no. Běž rychle postavit dveře. Super, konečně se jí to povedlo. Postav tyhle dveře. Proč spíš v tyhle posteli? Ty si jako můžeš volně pohybovat a jít do jaký postele chceš? Aha, tak asi jo, no. Jasně, Aru jsi zase hrábl. Neříkej mi, že budeme látit zase do dveří. Nebo já nevím, co se stane. Potřebujeme někoho dalšího na tady to. No ty bláho, tohle je vážně. To je v prčicích tohleto. Co Eddie, jak se daří Eddie? Taky se jí nedaří nic moc. Tak jestli se dostaneme z tohohle, tak budu vážně, nevím co udělám, budu překvapený. Tyhle ty mrtvoly už se tady rozkládají, už 7 dní tady ležej a už jsou skoro černí. Eddie má mental break, cože Eddie? Eddie, náš hlavní kuchař? Tak tohle je velký problém. Co je Eddie teď? Rotten corpse, no jasně, protože nemáme kam je uklidit. Tak proto vidíš mrtvoly. To je asi jediný důvod. Můžu ti dát za úkol postavit ty hroby a naskládat do nich ty lidi? Tak, udělej tohle. Teď ti přinutíme k tomu, aby si dělala tohleto. Tak, proč se nám to zase stoplo? Pane bože, tenhle díl je vážně hrozný. Tak, teď sem dej tady tu mrtvolu. Nejsiš hauler, dobře. Ty to uděláš. Jsi mrtvej, co děláš ty? Tak, odnes tam tu mrtvolu. Kdo? Liera, dobře. A teď budeš pracovat na tady tom. Tenhle grave, a kde jsi ty, Alice? Jo.
Udělej to, ono ho vždycky jenom navrhne a pak se na to vykašle. Tak, teď tam dej tohletu, tuhle mrtvolu. Dej do hrobu, prosím. Tak, vy jste tady dokonce dva, super, tak můžete aspoň dělat tady dva na tomhle. Tak, dodělej to, prosím tě, potřebujeme to prostě dodělat tady, je to tak. Tak, a teď tady toho tam hoď. Tak, a ty si můžeš jít konečně najíst, nebo uspat, nebo já nevím co. Strip. A ještě tuhle mrtvolu tam hoď. A ještě tuhle mrtvolu. A máme to, konečně jsme tady bez mrtvol, tak snad už to bude v pohodě, ne? Tak, kdo je, jasně. To mohle 66 let. Pane bože. Tak, jinak Růž, aha. Aha. Koukám, že Růž to tady teda moc neválčí. Capture Ruiz. Proč je Ruiz tady? Kam ji odvedou? Jo, sem ji odvedou, super. Tak, dveře sem. Proč tady nejsou dveře? Jo, tohle je vážně divný. Tohle to je vážně hodně divný. Kolik nás je teď? Furt. Čtyři. Co se tady děje teď? Liera? Kde je Liera? Kde je? Ne. Neutíkej, kde je? Máme ji tady někde? Kam utekla? Kde je Liera? Já ji potřebuji, musíme ji chytit. Kde je, ale já ji vůbec nevidím. Haló. Liera, kde je? Tady je. Aha. A ta už s náma jako není teď. Aha. A tak to se ti jako to vůbec. Capture. Nebo arrest. Nemáme volnou postel? Tyjo, tak tohle to už je hodně, hodně špatný. Ale Alice to zatím drží. Takže se chyť. A my ji chytíme. Zkusíme ji chytit. Jo, ještě ji stihneme, super. No a půjdeš krásně hezky do vězení. Protože my tě vážně potřebujeme teď. No máme už tady jenom tři lidi, co můžou něco dělat. No tak to je vážně problém, jako dámy a pánové. Tak, ty nosíš jídlo úplně z druhé strany mapy, to je taky super. Ruiz se zase zbláznila, to je nádhera. A ti zastřelíme? Tak, necháme je bejt. No ty jo, dobrý to je, naše kolonie žije úplně nádherným životem. Všichni tady kvetou, doslova, pod zemí kvetou. Tak, co tady to? No nic, asi s tím teď tady nemáme co dělat. Ale tohle jídlo musíme dát pryč. Teď toho nedotýkejte, protože oni chodí pro jídlo nesmyslně daleko. Tak, pojď tady dělat na stole. Pojď pracovat na stole. Tak, a co ta Ruiz? Já už nevím, co s ním mám dělat, pane bože. Tak, můžeš pracovat dál, prosím? Ano. Ta Ruiz nám tady dokonce zpomaluje hru. Tak, ty máš 79, takže taky docela velká šance, no super. A jak je na tom vůbec ta její nemoc? Ty bláho. Ona je úplně zničená, totálně. Nádhera. Tak, Alice nám postaví tady konečně stůl, takže se budeme moct normálně najíst. Konečně to postav, prosím. Tak, urychlíme to. Tak, možná, že dokonce zapneme tady tohleto. Tak, dokonce sem dáme i jídlo, ať si sem nosí. Teď asi vařit nebudeme, no, takže to dáme pryč normálně. Protože to pro nás úplná hloupost. Storage, tak. Tohle. Takhle. Co ty, reconnect? Protože tě nemůžu reconnectnout. Svítíš, jo, už to funguje. Tak. Liera taky hrabejí. Ruiz nám umřela, super, takže nemáme to dělat. Jo? Tak schválně teď. No my už nemáme vůbec co dělat. My už jsme tady jenom ve třech, to je nádhera. A tady jste navíc ještě úplně zničený. Tak aspoň teď budeme žít na téhle pastě. Jinuk Cai. Co je Caiovi? Taky úplně polámaný celý. Food Trader. Máme dost jídla na to, my ho musíme jenom uvařit to jídlo, to je ten problém. My ho musíme dát sem, dáme ho sem do dispenseru a ten dispenser bude teď fungovat jako náš zdroj potravy, no. Jelikož prostě vařit to nestíháme absolutně. Tak, ještě máme možná šanci se z toho dostat, ale jestli se nám to podaří, to vážně nevím. Každopádně dnešní díl se už uchýlil ke svému konci a doufám, že se vám dnešní díl líbil a budu se těšit znova u dalšího dílu z Rimworldu.
Doufám, že přežijeme, budu se na vás těšit příště, mějte se krásně a čau čau.